Hezký den, já dneska budu odpovídat na otázku, kterou v různých variantách dostávám zas a znovu a myslím, že si z ní mnohé odnesete. Milá Denisko, chtěla bych tě poprosit o návod. Jak to udělat, aby po skončení kurzu, když uplynou měsíce, roky, jsem si dokázala udržet a využívat znalosti a zážitky z kurzu, a nesklouzla opět do léta zaběhnutých stereotypů. Děkuji. Jak už jsem říkala, je to otázka, která se mi průběžně znovu a znovu vrací. A vrací se proto, že je velmi přirozené, že my, jakmile přijdeme domů, pokud jsme byli na živém semináři, anebo vyprchá takovéto nadšení, otevřené oči, otevření nových obzorů, nové prožitky a často třeba i otevření srdce. Například, když jsme na retreatu pro páry, tak během víkendu proběhne tolik praxí, které se týkají intimity, doteků, hlazení, objímání, uvolní se staré emoce, pročistí se vztah. Skrz mnoho praxí se párům otevře srdce a oni jsou najednou sobě blíž. A mají nádherné pocity, někdy i takové, které ještě za celý život nezažili. A nebo si říkají, wow, to vědomí milování, to je super, to je nádherný, to jsme netušili, že v sexu něco takového vůbec existuje a to už jsme spolu 30 let. Jo? A nebo to jsou i ženské skupiny, kde ženy jsou po tom víkendu taky najednou se cítí skvěle, září, je jim dobře, cítí svoji sílu, a okolí na ně reaguje, jak jsou úžasné a tak dále. Ale nemusí to být jenom živá podoba, můžou to být i online semináře, kdy také cítíme, že se s námi něco děje, že jsme inspirovaní, že záříme, protože i třeba v tom online kurzu se děje mnoho praxí, které zahrnují něco, co běžně v životě neděláme. A to je v podstatě i ta odpověď. Pokud chceš, aby v tvém životě bylo něco jinak, pokud se chceš jinak cítit, tak musíš začít něco nového dělat. A ten seminář, ať už je online, offline, on má jenom určitý dopad. On je taková otevřená brána a několik málo šťastlivců spontánně rovnou integruje do života něco z toho, co tam načerpali. Jo? Jak se říká, tvůj život už nebude stejný. Někdy to ani nemusí být kurz, to může být zážitek z masáže. Například v Arkáje, v našem masážním studiu, se tohle děje i docela často, že to je taková zlomová událost. Já někdy používám ten příměr zážitek, který ti změní život, protože to není jenom fráze, je to něco, co pozoruju znovu a znovu. Ovšem, pokud chceme, aby to šlo hlouběji a takovým silnějším způsobem transformovalo náš život, tak je potřeba, abychom do toho svého každodenního života zahrnuli nějaké praxe, které jsme předtím nedělali. A to může být třeba jenom 10 minut nějaké vědomé pozornosti denně. A i těch 10 minut může mít velký dopad. Každopádně, pokud jedeme domů a tam děláme stejné věci, jako jsme dělali předtím, tak je jasné, že dříve nebo později se budeme cítit jako předtím. Já někdy ještě dávám příklad i třeba ze sportu, když, dejme tomu, jsme nadšení do tenisu a jedeme na víkendové tenisové soustředění a tam trénujeme se, jak držet tu raketu, a jak dělat správně to a tamto a posilujeme, běháme a co já vím, tak jsme takový nabušení a cítíme se skvěle, nebo to může být i taneční víkend, nebo taneční večer, lekce tance a my během třeba jenom jedné hodiny se najednou cítíme úplně jinak. No ale pokud u té jedné lekce nebo jednoho víkendu zůstaneme, tak pravděpodobně z nás žádní mistři tance nebo tenisu nebudou. A úplně stejně je to s jakoukoliv jinou dovedností, ať už je to dovednost toho, jak se dělá láskyplný vztah, nebo jak mít úžasný, nádherný, vášnivý, intenzivní, láskyplný sex. To všechno je potřeba trénovat. Jenom my tyhle dovednosti spontánně často netrénujeme a tak spontánně využíváme to, co jsme načerpali v dětství, co jsme načerpali v mládí. Pochopitelně jsme načerpali spoustu nefunkčních vzorců. A moje doporučení tím pádem je, najděte si způsoby, jak to nové udržet ve svém životě. Jak
co konkrétně můžete udělat, aby vám ty zážitky zůstaly. Co konkrétně můžete dělat každý den, každý týden, každý měsíc. A věnujete se tomu odevzdaně a řekněme disciplinovaně, tak jako býváme disciplinovaní, když třeba, já nevím, běžci jsou disciplinovaní, oni ráno vstanou a jdou běžet, i když je déšť, plískavice, prostě si vezmou plaštěnku a běží, jo. Kdokoliv, kdo trénuje sport a je v tom dobrý, tak trénuje pravidelně a nesleduje, jestli se mu chce nebo nechce. Případně, když se chceme naučit nový jazyk nebo jakoukoliv jinou dovednost, tak víme, že to musíme znovu a znovu opakovat. A že když se učíme nová slovíčka, tak je musíme, tuším, zhruba 5x zapomenout, než se nám vryje do paměti. A zrovna tak i dovednosti toho krásného života, nebo super vztahu, nebo úžasného milování, my se učíme a zapomínáme a opakujeme znovu a znovu, až se stanou naší přirozenou součástí. Takže nejsou to žádné čáry máry a klíčem k tomu, aby se něco natrvalo, zapsalo do života, je opakování. A to může zahrnovat domácí praxe, to může znamenat, že třeba znovu jedu na kurz, ať už je to online nebo offline, že si čtu literaturu, která je spojená s tím tématem, že se dívám na videa, že se udržuju v kontaktu s lidmi, kteří jsou na stejné vlně a kteří mě podporují. Jo, kdyby to byl běh, tak si třeba najdu kamaráda nebo kamarádku, se kterými běháme spolu a říkáme, tak pojď, jdeš, jako, jak to, že nejdeš, jo? Promůže, tohle výborně funguje, že mají nějakého parťáka, který je pomyslně jakoby kopne do zadku a tak co, tak dělej. Jo? A vy i v té kultivaci kvality života a kvality vztahu můžete mít přátelé, kteří vás podpoří, kteří jsou na stejné vlně. Tak to jsou moje tipy k tomu, jak si udržet pozitivní změny ve svém životě, ať už je to změna, ke které došlo na kurzu nebo někde jinde. Zkrátka, chcete-li se jinak cítit, musíte něco začít jinak dělat a vůbec si nevyčítejte, pokud to není hned a naplno. Ke každé změně patří trpělivost a taková ta vnitřní disciplína opakování. Pokud vás zajímá víc inspirace k šťastnému vztahu, k naplněnému životu, jděte na můj web denisapalečková.cz. Také najdete mnoho a mnoho dalších videí na mém YouTube kanálu Denisa Říha Palečková. Tohle video můžete sdílet, ať se dostane mezi co nejvíc lidí. A já se budu těšit opět na viděnou.